OK, vím, že jsem říkal, že další video bude na Jurassic World Evolution, ale byla mi poskytnuta tato hra, která mě hned po přečtení názvu nezajímala, protože jsem se domníval, že se jedná o další z tustu zombie survival her, ale přesto jsem se na ní podíval a hned po spatření úvodního screenshotu se ozvala má first stránka mozku a upozornila mě, že tuto hru musím zkusit. A jsem velmi rád, že jsem tak udělal. Scheming Through the Zombie Apocalypse The Beginning totiž není jen tak ledajaká survival hra v prostředí obývaném z větší části taneční kompany klipu k písni Thriller. Ona to totiž není ani survival hra. Jedná se o příběhovku s velmi odlehčenou atmosféru, ve které sledujete osudy králíka Henka a psa Larryho o přežití ve světě, který postihla zombie apokalypsa. První 4 měsíce to jde, jelikož se živí z Hankových zásob, jakmile ovšem dojdou, nastává problém. Rozhodnou se tedy vybrat nejbližší obchod. Zde se objevuje první herní mechanika. Zatímco se Larry jako obětní beránek vydá... Co jsi to řekl? Obětní beránek? Jak můžeš něco takového vypustit z pocit jeden netolerantní... Zatímco se Larry jako oběť vydá do obchodu, vy budete dávat pozor na případné narušitele. Celý gameplay spočívá v několika rozhodnutích, po většinu času budete sledovat dialogy mezi postavami obývajícími toto postapokalyptické Zootropolis. To ovšem vůbec nevadí, protože jednotlivé postavy jsou už skvělé, stejně jako jejich jednotlivé interakce. Cestou jich potkáte několik, z nich každá má zcela jinou povahu. Na rozdíl od ostatních her, filmů nebo seriálů s touto tématikou nejsou naši hlavní hrdinové žádní hrdinové, spíše pravý opak. Nechtějí nic riskovat a také jejich plán spočívá v přesvědčování ostatních přeživších, aby se vrhli do průzkumu opuštěných domů oni, zatímco bude Hank s Larrym hlídat z jejich dodávky. S každým se musíte dohodnout, jakým způsobem si jednotlivé předměty rozdělíte, načež bude vaším úkolem vybrat, které z nich si necháte. Hlavním úkolem hry je dostat se do mýtické gildy, která má být tím nejlepším útočištěm v celém městě. Nepřijímají ale každého, pouze ty nejlepší sběrače, takže se po celou hru budete snažit získat co nejvíce předmětů s co největší hodnotou. Navíc hodnoty nejsou stejné pro ostatní obyvatele a pro samotnou gildu. Tím do hry vstupuje také strategický prvek, který je příjemným zpestřením. Přesto je nejdůležitější částí sledování vtipných rozhovorů a dělání složitých rozhodnutí, které určí, zda váš obětní společníci umřou nebo ne. A zda si vůbec z akce něco odnesete. I když ji můžete vidět na vlastní oči, musím také zmínit vizuální stránku, která je výborná. Celá hra je nakreslená ve velmi příjemném stylu, který skvěle doplňuje odlehčenou atmosféru celé hry. Přestože se na první pohled může zdát, že se jedná o hru pro děti, tak to tak rozhodně není. S prostými slovy tady opravdu nešetří, avšak nikdy mi nepřišlo, že by byla používána až nadmíru a naopak přispívají k autenticitě rozhovorů, které by nejspíš většina lidí v této situaci vedla. Jediným mínusem je délka. Dokonce jsem se dostal za 2 hodiny. Na druhou stranu za 5 € to zase není tak hrozné. Hlavně protože jsem se opravdu po celou dobu bavil vtipnými dialogy, činěním rozhodnutí a mírnou obchodní stránkou při smlouvání. Za 5 € se jedná o velmi povedenou hříčku, která nabízí jistou míru znovu hratelnosti díky možnosti učinit jiná rozhodnutí, která změní výsledek jednotlivých scén a honbou za vyšším skóre v podobě hodnoty předmětů, kterými na konci hry oplýváte. Jenom je opravdu škoda, že toho není o trochu víc, ale zjistil jsem, že by se mělo už pracovat na pokračování. V závislosti na všech těchto faktorech této hře uděluji 9 klokanů z 10. Upozorňuji, že hry hodnotím podle toho, zda vývojáři dosáhli cíle, který si podle mě stanovili a poměru ceny vůči tomu, co hra nabízí. Takže tahle 9 se nedá porovnávat s AAA hrami. Děkuji za pochopení, přeji vám příjemný zbytek rána, odpoledne, večer nebo noci a uvidíme se zase příště.